Poslední. Pánové. Jede ta pajkovka s 40. Viděl jsem na internetu návod, jak si něco podobného svařit za víkend ze 3 popelnic. Tak do toho, pojď si nebudeš muset podat půjčovat auto od sotníka. Ale mu to neškrávně, prosím tě. Jsem malý závod na rozproudění adrenalinu. Co si myslíš, kdo bude při školy? Kašli na to. Vezme to přes pár a budeš v háji. Klid? Jinak holky vidí, kdo z nás dvou má kvalitnější odvoz. Že jo, dámy? Ale nás toho laskavě vyne. Chceme se včas dostat do školy. No tak je to vážné. Ty můžeš tady spojku nebo co? Sledujte panstvo, co dokáže pár správně povolených šroubů. Ještě jako jinak. Sranda musí být, ne? Co tě s čím? Zrovna teď. Je mi líto, ale finanční dotace pro zájmovou činnost může letos získat opravdu jenom jeden jediný kroužek, který navíc bude schopen školu reprezentovat v mimoškolních soutěžích. Bohužel sloučení škol stálo Královku hodně dolů, proto jsou letošní příspěvky tak nízké. Nedá se nic dělat. Proberu to s kolegy, který kroužek si nejvíc zaslouží finanční podporu. Přimlouval bych se za sbor Zvonek. V lani jsem ho viděl několikrát a byl jsem nadšený. Pardon, ale basketbalový tým Královky loni vyhrál středoškolský pohár smíšených družstev. A co dramatický kroužek, ten přece také získal spoustu ocenění. Bohužel kolega chodí na jednou nemyslím, že se dramaťák jeze. To již. Proto pro nás dost těžké vybrat jeden jediný kroužek. Souhlasím, že dramaťák má největší potenciál zabudovat. Dobře, ale bez chvíli nemám. To nevadí. Tak ho povedu já? Osobně. Jo, má. Co na to může být těžkého, že? Je to jenom dramatický kroužek. Hlavy nám hraje šestý pár a srdce si bije. Žijem svůj vlastní operát na téma nostalgie. Přestanu, co se myslí. Si to jedno zkusí. Bývá to na naše síly. Se přesně toužíme prožít každou chvíli. A jen ty, co zpěvají, život nám píše další díl. Se dá udělat než se nám začnou krátit síly. Se nám co bude Tak, jsme zase o kousek blíž k Alpám. Vidíš mě do školy, brácha? Dneska se neposví, musím spravit motorku. Tak nic. Mají vynáfek vykomista. Čau. Ahoj. Ne. A to jsi přidání? Myslíš, že bych si mohl někdy půjčit naše auto do školy? Ne, Proč ne? Jo. Klukům ze třídy rodiče normálně auto půjčujou. Ti, co mají řidičáky, prostě jezdějí. tvoje jediná starost pro letošní rok je maturita. Potavě. Nic jinýho. Rozumíme si? Tak nic. Za budu zavolat. Musím si tak nějak zvyk. Ty mu jako nic neřekneš? Co máš motorkou? Chci mu táhnout šrouby. Záhadně povolili. Mu aspoň řekni, že jsme mu nezaplatili řidičák proto, aby jezdil do školy autem. Jezdí do školy na motorce. Že? Si našetřil úplně sám, že jo? Ale rutinka, to by se ani Třeba nemohla. babáčím šetřím na hory. A koupím si radši něco na sebe. Klid. Stejně bych s tím vaším kopíkem ve škole moc parády nedělal. Čau. Ahoj. Nechci na někoho tlačit, ale stále mi chybí některé srovnávací testy studentů. Například z chemie. Že mi na to? Já vím, já se omlouvám, ale já teda mám jenom jednu hlavu a dvě ruce. Že zítra? Vyčkaj. Poziční. Třebuju. Co to je, kurva? Když se letos bude financovat jenom jeden mimoškolní kroužek, je to pravda? No, jak vidím, tam je už duní. Ano, je to pravda. Bude se rozhodovat mezi dramaťákem, a basketem. Zrovna jsem o tom chtěla mluvit. No já myslím, že není o čem dlouze diskutovat. Co je fuk? Kadima je nemocný, Ježiš, bez kolko tam je? doufalců a jedině basket má nakopaný tým, který solidně funguje. Na posledním vystoupení jsme všichni viděli, že pár zoufalců ve sboru, jak vy říkáte, společně s Králováky, taky docela solidně funguje. Jo, no ale to byla výjimečná situace. Co je fuk? Já si myslím, že kolega neznal to pojmenovat více než to. Není vůbec žádný důvod, aby studenti z dramaťáku přecházeli do sboru. Přesně. Ale dramaťák přece už není. Je. Po Chadinově se vede jiná Eva. Ano.
Naučil se. What? Netušil jsem, že ve vás dříve. Ne, aha. Talent. Jenomže vést dramaťák, to vyžaduje taky trochu zkušenosti. Já mám ráda výzvy. A pokud se chcete přesvědčit o mých schopnostech, tak můžete kdykoliv přijít se podívat. A je to. Bude velmi zábavné. No, já bych chtěla říct, že každý z kroužků má šanci dokázat, že je ten správný adept na finanční podporu. Do týdne jeden z nich vybereme. Jak se vám tak rychle opravit ty srovnávačky? Já nejsem ani v půlce. Ježišmarja, aspoň psali, aby se to dalo přečíst. Já ti ještě pomůžu, jestli chceš. Jsi žádné, ale kdybychom na tom oba dva seděli celý týden, tak je nám to stejně houby platný. Ale... Dobrý den. Ahoj. Ahoj. Můžete na moment? No. Ahoj. Dobrý den. Dobrý. Říkej to ty. Já. Ty to zvládneš. A teď jsi slíbil, že to vyřídíš. Já to můžu, já si celý třesu, já si připravím takovou zkoušení se zema. Prosím, co to tady teď nacvičujete? My tento bychom potřebovali, dohadovali jsme se, pod jaký stát patří velikonoční ostrov. Prosím? Čile. Vy to jako nevíte? Když my to víme, ale Co plácáš, prosím tě? máme takový problém. My bychom potřebovali, aby se nám na chvilku pohlídala Maticka. A vy pojedete do Chile, jo? Ne, jenom do Prahy na pár dní. Jo, takhle, jenom na pár dní, no jo, tak nejdřív je to hlídání na večer, potom to je hlídání na odpoledne, teď je to hlídání na pár dní, no tak jo, fajn, potom to bude týden, měsíc, tak. Já už jsem všechno připravila, je to nachystaný doma v tašce. Na právech mají den otevřených dveří a je to pro Julču životně důležitý. No, to je mi jasný, to kdybyste tam nejeli, to by se tady zboural úplně celý barák, že jo. No, Julinko, já ti něco řeknu, ale kdybych pořád mluvila s takhle učitela, tak to jde jako opravdu nevím do vás. Já vím, ale jste se nejlepší máma na světě. Ne, Julinko, nejsem. Já jsem u tebe teda ty opravdu někde udělala chybu. No, Já jsem poslal hele, co, Čila. pane, si to tak ahoj, hledala jsem ho dětí, ne? Já, na 14. Jo, no to tam nebude ale tak dlouho, ne? Ne, to Dobrý, tak rád. Děkuji. Ahoj. Jsem poslal Pistáku 10 Já nemám čas na to, já něco nadávám, takže... Tak já nevím, to mi řekni, jako co teda mám dělat dřív. Mami, ty jsi že měla dát svačinu. To, že je Eva naprosto tragická, to žádný není. A to pardon, na vedení dramaťáku prostě nemá. o žádný kroužek vůbec nejde. Ta udělá cokoliv, aby Oktaváni z Královky nezrhli k nám do sboru a ona ty dotace vybojovala pro sebe. A to přece nemůže dát, někdy by se přetrhla. Vladimíre, pardon, vy jste když se dramaťák ved? Myslíte si, že má na jeho vůbec nějakou šanci? No tak proč ne? Hodně záleží na tom, jaký to soubor zvolí repertoár. To budeme dělat my. Pokud nezískáme hlasy do zvonku z Královky, tak prostě nemáme šanci a může to hned zabalit. Já můžu si Oktavánu, hlavně s Mladou Poberovou. Ať si sami vyberou, kam chtějí chodit. Kluci na basketbal kde z Valovy a holky na dramaťák kde, to je jasný, ne? Tak si promluvíme rovnou, učitelko. To přetahování o prachy mi přijde směšný. No a co kdybychom sešli na 1 hodinu dramaťáku počítat? Jako aby jsme přesně viděli, proti čemu stojí? Za mě jasný, to nekontroluji já, ale můžeme potom někoho vyslat. Někoho, kdo je mimo sbor a kdo to dokáže posoudit. Co myslíte, Vladimír? Šel byste na výběry? Na výběry, už na výběry, samozřejmě půjdu rád, se zájem, konec konců, třeba nás přece zval. Tak fajn. Co máme? Blbec. Profesor Chadima se nevrátí dřív než v druhém pololetí a je možné, že se nevrátí vůbec. Takže jsem to já. Dobře vím, že jste pod jeho vedením vyhrávali řadu cen, takže doufám, že si to společně zopakujeme. A zrovna koncem listopadu nás čeká dramatická soutěž střední škol, takže můžeme ukázat, co víme. Které jsou velmi zajímavé, tak doufám, že nesklameme. Jak to bude se sborem?
Myslela jsem, že tady bude pan profesor Kábert a paní učitelka Pelnerová, že se nějak propojíme. Zborozvonek funguje naprosto samostatně a striktně v původním složení. Bohužel o nové členy nemají zájem. No, ale když jsme společně naposledy vystupovali... Já si myslím, že je zbytečné déle diskutovat. Prosím, rozdejte si. Aby neměla četa. Na soutěži vystoupíme s recitačním pásmem Kytice. Ale my chceme hrát divadlo a ne přednášet, to můžeme ve škole v češtině. Přesně. Spolednicí si ze mě na zadek v Hollywoodu fakt nesednou. Hollywoodu. No a nemohli bychom to Kytici třeba z hudební. A nebo to hrát jako parodii? Byla sranda, bylo by to asi lepší. Ne, to by nešlo a nebyla by to sranda. Dost diskuzí, takže zkuste se mnou, teď si máte, takže hoj, ty štědrý večer, ty tajemný svátku, komu co je dobré. Ticho, jo, nejste tu nekázej, bude tady naprosto ticho. Se nechápu, proč tak bezvadná holka chodí s takovýmhle kreténem. A co ty víš, třeba má Ota, přijdeš mami? jako jí matka. No za ty povolený šrouby si říkáš, že Tady jíme? Chceš jako trumfnout. Tady jíme? Jo. podívej se na ten namatrovaný ksicht, to nemůžu nechat jen tak. A ještě čím vidím to? Jo. Profackovat pár králová tři. Tady ne, obána. Jdeme nástup. Jsme na to, musím to Přímo při basketu. Ještě si si něco To by se zase a zavaří si já se znám zpět. Tak se uklidíme. Já zpět na... Vy to máte na mě, já se to ještě to škole se to dívat zase. Takže zítra ten zápas s Průmyslovákama, co? A potřebujeme se teď nic podívat a... Tak, jen pořád, jeden víc. A přijďte mi pořádný basket. A rozvíjte to baterky. To zítra Průmyslovákům natrhne. Nezpalu. Hejte. Co děláte? Hej, vydla, nechte se, ahejte. To je nějaký blbé, nebo co? Co, už vámi? Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Oni budou kámoš? Už jo? Už na střelnici. Aha, už jo, ti to vlastně to už je 8 zase, že? S čím? No s tou zradou přece. Vyrovná, blbě. Pár krabic návodů, pár flašek whisky, nic moc. Pár flašek whisky, to není tak špatný. A pro koho? Taky se vám zdali tak strašný sny. Po Elišce? Ne, tak jako vůbec. Na včerejšek se mi například zdálo, že jsem v Pintě vyprávěl o husitských válkách. To není nic strašného, ale... No na tom není nic strašného, ale bylo to, když jsem na sobě měl jenom dámský kalhotky a podprsenku. Minulý týden se mi zase zdálo, že mě Eva přivedla do jiného stavu. Ale nejstrašnější na tom bylo, že jsem si to dítě chtěla nechat. Já už neboj usnout. Zkuste tohle. Ne, já zbraní do ruky, vážené, já jsem... Za chvilku. Aby. Už je to. Jo? Musí to. No musí, no. Koníčka nebo zálohu, takhle se s toho spouhnete. Já mám těch 40 Moje aprobace je fyzika a tělocvik. Můžu tak akorát spočítat, jakou rychlostí poletíte, až vyskočíte z okna a jak rychle se máte rozběhnout. Jste milé. Prostě se cítím takový podvedený, no. Jako když se dítě těší na Ježíška a místo něho přijde děda Mráz. Víte, jak klubovou puštěl. No, ještě mám si co pomoct. Rybař není. Já ti v neděli ještě napíšu, jo? Jo, já budu to že? Jo, a vemte si ty kola, tam si zamkněte. Jo, začněte jeden vlakem. Jo. Že to můžu sedět kdekoliv jinak. Tak rybaření. Vypadá? Ne, to je bezumná pozice. počkej ještě na Míšu. Vyzkoušený nám si prostě zkoušet. Chtěla čuvat? Ne. Aha, já se někdy čuvat, tak. Než na lesí. Tak já prostě Jsi ve škole. To mám oříkánu. Tak jo, tak si dělat žádný růzek. No, já ti vidím na no, víš, no. A ty počuj, jo, mám A Petra.
Ahoj. Tak, šípený.